Mezi ty základní kritéria výběru patří vlastně zdroj, samotný zdroj, z čeho jsou ty omega-3 získávaný, živočišný, rostlinný a tak dále. Forma, to znamená vlastně, jestli to je tylester, triacylglyceroly, polyfenoly, řekneme si pak dál. Parametry stability, to znamená taková ta technická specifikace, číslo acidity, peroxidy, ancidin a tak dále. A v neposlední řadě samozřejmě samotný obsah omega-3. Možná bych začal od toho, kde začne běžný zákazník like, tak prostě vezme tu lahvičku a podívá se, vidí, je tam 1 gram oleje za takový peníze, tenhle výrobce má jako za dvakrát takový peníze, tak jednoduchá matematika, koupí prostě, myslí si, že na tom jako viděl. Kdokoliv, kdo umí číst, počítat, měl by si tu lahvičku otočit, podívat se i na reálný obsah vlastně omega-3 mastných kyselin, takže nejenom, že to je 1 gram oleje, rybího třeba, ale opravdu se podívat, kolik tam je vlastně těch omega-3 mastných kyselin, to znamená EPA, DHA, jo, potažmo nějaká sumární hodnota. Nicméně tenhle samotný parametr o sobě ještě absolutně nic neudává vlastně o tom, jak dobře to naše tělo v rámci lidského metabolismu dokáže vlastně ty omega-3 využít. A to je právě něco, co se jako už trošičku hůř vysvětluje, nebo ta laická veřejnost o tom neví a vlastně většinou skončí u tohohle toho, u těch jednoduchých kupeckých počtů a to bohužel takhle ta příroda nefunguje. A naším úkolem je, my jsme vlastně vyrobili omega-3, které jsou opravdu na tom světovém trhu jako unikátní, doufám si říct, že takových produktů je opravdu procento na tom světovém trhu. Ta technologie výroby, to složení je tak výjimečný a tak jako nákladný, že vlastně málo kdo si dá tu práci, aby vlastně takový výrobek jako se snažil na ten trh dostat, pak ho propagovat a tak dále. Že ten zákazník, který se dívá jenom na tyhle ty parametry obsah omega-3, cena, tak v drtivé většině případů si vlastně koupí nefunkční produkt. První problém spočívá v tom, že většina výrobců, aby z té vstupní suroviny ty omega-3 získala, tak už je musí relativně hodně jako zprocesovat. Tam začíná nějaký primární stupeň oxidace. Oni to umí, když mají dobrou technologii, tak to umí relativně dobře stabilizovat, ale v momentě, kdy to zabalíš a je tam přístup světla, vzduchu, tepla, tak tam ty procesy degradace pomaličku pracují a pokračují. Jakmile zainvestuješ do těch nejmodernějších technologií, to znamená, je to kapsle, která nepropouští ten vzduch, je plněná pod ochranou atmosférou dusíku, se sebou propláchne, tak tam minimalizuješ tyhle ty vlastně sekundární oxidační procesy. A po celou dobu té expirace, po celou dobu toho běžného předpokládaného způsobu užívání, jak s tím ten zákazník zachází, tak ten olej opravdu chráníš v té nejlepší kvalitě. Pokud to zabalíš do softgelu, dáš to do lahvičky, tak ty sice splníš všechny limity, ty výrobci ale už neinvestují nic navíc a v podstatě to nechají jakoby osudu na tom trhu a tam to nedopadá dobře. Máme perfektní čísla stability, opravdu prémiový na světovém trhu, ve světovém měřítku. Kopírujeme vlastně přírodu, to znamená to v přirozené vazbě, tak jako v přírodě, stejně jako když jíte ryby, teda vazba na triacylglycerol. A máme to obohacené vlastně o přírodní konzervanty, takže nepoužíváme syntetickou konzervaci. A máme to obohacené o polyfenoly z olivové oleje, standardizovaný na hydroxytyrozol. Ta obalová technologie nám pomáhá vlastně ty omega-3 chránit vlastně po celou dobu té expirace, že ten olej je v tom dokonale stabilní, máme na to skladové zkoušky. Tohle nemůže nabídnout žádná jiná technologie na světě.